Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u mýho dalšího videa. Dneska jsem se vám rozhodl ukázat, jak vypadají Tary Parkour workshopy, na který vás všechny do jednoho zvu. Workshopy jsou plus minus od 6 let vejš, to znamená do nekonečna a ještě dál. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky, budu moc rád, lajkama nikdy nepohrdnu, taky můžete odebírat tenhle ten parkourový kanál, budu velice rád, budu chillovat. Co jsou Tary Parkour workshopy, se určitě ptáte. Je to 5-hodinová akce nabitá plná zážitků, programů, čeká vás moje autogramiáda, focení se mnou, vystoupení trenérů, parkourový trénink na stanovištích, volný skákání, učení backflipa, prodej merče Enjoy the Movement. Taky vás čeká na workshopu spoustu soutěží o produkty Enjoy the Movement. Na těchto akcích máme spoustu zkušených parkourových trenérů, který vás budou učit, ať už backflipy, tak samozřejmě i základní přeskoky v parkouru. Spoustu technik se naučíte. Akce je věnovaná hlavně pro začátečníky, tak i lehce mírně pokročilí lidi, co už se parkouru věnují nějakou tu delší dobu. Na svoje si zkrátka přijde každý, kdo sem dorazí, protože když se na stanovišti budou učit základní přeskoky a vy je už zvládáte nějakou dobu, tak vám trenér samozřejmě řekne tak, tenhle přeskok skákej víc do dálky, trénuj ho líp, vysvětlí vám chyby, které tam třeba děláte, což je hodně důležitý, protože se to třeba naučíte blbě od začátku a je dobrý se to přeučit co nejdřív, tak samozřejmě taky vám ty skoky může třeba vytunit, abyste je skákali s vrutem, nebo abyste dělali nějakou nadstavbu toho daného skoku. Pokud vás už teď zaujaly tyhle ty akce, Tary Parkour workshopy a říkáte si, kde se na ně můžu přihlásit, tak je to na stránce tary.cz/workshopy. Tam máte mapku České republiky a máte tam seznam měst, kliknete na město a máte tam termíny, datumy, kdy jsme v jednotlivých městech. Takže si vyberete, přihlásíte se a uvidíme se společně na této akci. Já se na vás moc těším a užijte si tohle video. Je právě 10 hodin, spustili jsme registrace na workshop, po registracích děcka jdou do šatny, tam se převlíknou a za chvilku s nima mám autogramiádu na chodbě. Během tady toho procesu si lidi samozřejmě můžou pořídit nějaký merch z Enjoy the Movement, potom bude vystoupení trenérů. Těšíte se? Jo! Jo! Na co se těšíte nejvíc? Na tvoje beko. Na beko? Jo! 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 Tady za dveřma bude připravená autogramiáda za chviličku, takže já už tam rovnou jdu a kdo chcete fotku nebo podpis, tak běžte za mnou, jo? Aha, tak všichni. No, sakra, jsem ti tam čmárnu. Už nemůžu. Rada pro budoucí návštěvníky workshopu. Buďte připravení s předním foťákem a bez samospouště, jo? Dejte pryč časováč. Řekneš mi, proč jsi přišel na workshop? Aby jsi zaskákal. Aby jsi zaskákal? Zatrénoval. A aby jsi něco naučil novýho? Jo, jo. To, že se chci naučit beko. A protože si chci zaskákat. Protože jsem to dostal k Vánocům. Je, yeah, to je hezký. Co bys si chtěla dneska naučit? Beko. Beko? Tak jo. Tak asi taky beko. Taky beko. Taky beko. Žijí jde beko. Je, pěkný triko, kde jsi ho koupil? Tam, tady. Jo, tak. Poslední lidi a potom jdeme na vystoupení do tělocvičny. Vítám vás na workshopu, oficiálně všechny ještě jednou, je to poslední workshop v této sezóně. Tak děcka, teď uvidíte moje vystoupení a pak uvidíte vystoupení trenéru, OK? Kdo z vás dneska ráno posiloval? Zvedněte ruku. Tak to co mi? Já, ale na počítači. Na počítači se to nepočítá.
Ahoj, tady Sajdem. Akrobacie, která patří do parkouru téže. No a na závěr taková třešnička na dortu, vždycky na každém vystoupení na workshopu, je Márovo double beko. Zvedněte ruku a řekněte trik, až vás vyvolám, který chcete ještě vidět. Povídej. Korka, Máro Korka, nebo někdo Korka, dron neviděl Korka. Triple beko. To dáme, ne? Teď. To je triple beko, prosím. Jakýkoliv trik budete dělat, ať už jenom přeskok nebo skok z vejšky, nesmíte nikdy dopadnout takhle. To je dopad na paty a to se nesmí. Tak. Potom se v parkouru nesmí dávat nikdy takhle palec. Ruce v kapse jsou zakázané. Je to proto, že když dáte ruce do kapes, tak jste v komfortní zóně a přemýšlíte o tom, co maminka udělá k večeři spíš, než na parkour vůbec nemyslíte. Nebuďte na sebe hnusný, nepředbíhejte se ve frontě, respektujte jeden druhýho, hledejte kamarády, protože tady máte spoustu parkouristů mezi váma, takže se můžete seznámit a najít kamarády do parkouru. Nesmějte se nikomu, když spadne. Když někdo spadne, tak to bolí toho člověka a rozhodně není zvědavý na žádný nevhodný smích, jo? Tak, po té fotce skupinový dáme rozcvičku hromadnou. Nejdůležitější věc, jakmile jsou stanoviště, tak mě tady nenajdete, protože jsou jenom trenéři, který vás učí a já mám zkušenost, že když sem přijdu a budu chtít někomu něco poradit, tak všichni najednou koukají na mě a nikdo se nesoustředí na skákání. A mně je to strašně líto, že vy jste přišli i na parkour, nejenom na mě a vůbec nechcete skákat, protože koukáte na mě. Takže já chci, abyste trénovali a soustředili se na ty skoky. Samozřejmě celou akci jsem tady s váma, nebojte. Celou dobu tady budu, nikam nezdrhnu. Potom bude otázky na mě a odpovědi, takže se budete ptát, na co chcete. A já vám budu rozdávat i věci od Enjoy the Movement za správné odpovědi. Já se vás budu ptát potom na něco. A když správně odpovíte, dostanete cenu. Pak bude ještě Plank Challenge o tričko. Jmenuje se to česky prkno. Jste tak? Jo? A kdo vydrží stát v tomhle prkně nejdýl, tak má tričko. Na konci workshopu budete mít 45 minut volného skákání. Začíná rozcvička. Začneme hlavou. Nerušte mě, já teď cvičím, jo? Běžte na stranu, běžte. Hej, co se vám řekl? Běžte na stranu. Zápis. Jo, hej, nerušte mě, já teď musím dělat to, co trenér. Jo, musíme cvičit správně s trenérem. Děcka, prosím vás, u rozcvičky i u posilka nezapomeňte na jednu důležitou věc. Děláte to pro sebe, takže to neflákejte, protože okrádáte sami sebe, nikoho jinýho. Jo? Tomu děláme dlouhou frontu, jak ve škole na obědě, ale od nejmenšího po největšího. Uděláme loft na ruce v kapsách. Děti to mají zakázaný a lidi, co budou mít ruce v kapse, si dají 10, šup. Pojďte dál. Měl jsi ruku v kapse, Hej! Raz, dva. Ruce v kapse se nesmí dělat. Raz, dva. Pojď. Super, dobrý. Dobrý, pojď nahoru. Hopa. Plac. Dobrý. Tak. Já? Vůbec to nebolí. Zadek mě nebolí. Takže to všichni teďka zkusíte. Super, super. Jo, zpevní nohy. Dej je pod sebe, zpevní je. Šikula. Teďka vůbec nedotknout hlavou. Teď
teďka jsme si to zkusili. Myslím, že se vám to povedlo. Nikoho neuvidím, se na to podráží z jedné nohy, pak to není frontflip. Chápem všichni. Dobře, super. Zabaj do klubíčka a jak budete se otáčet, tak se chytnete holeně. Lidi, teďkonc momentálně děcka v tělocvičně trénují na jednotlivých stanovištích různý triky, mají vždycky trenér, rozsetý po tělocvičně a oni na každém stanovišti trénují jiný flip nebo jinou techniku z parkouru a je to strašně suprový v tom, že děcka se protočí a naučí se co nejvíc věcí. Na workshop může dorazit kdokoliv, kdo se chce přiučit něčemu novému v parkouru, hlavně sem chodí nejvíc začátečníci, kteří trénují třeba půl roku nebo rok a trenéři jsou právě na tohle připravení a učí začátečníky. Samozřejmě, když přijde nějaký pokročilý borec, který už umí nějaký flipy, tak trenér s ním umí taky pracovat a ke každému přistupuje individuálně. To znamená, že když uvidí děcko, hodně šikovný děcko, tak mu nebude dávat základy, ale dá mu nějakou složitější variaci, něco, kde se pořád bude moc zlepšovat, což je strašně důležitý v parkouru. A jdeme teď s tímhle s tím profi mikrofonem za nima udělat nějaký rozhovory, uděláme interview, pane, tak jdem na to. Jak se vám líbí workshop, pane, mladý pane? Ano, pane? No tak říkejte něco, ne? To je moje nejlepší den mýho života. Fakt? Ježiš, to je krásný, dík. Co se vám dneska líbí na workshopu nejvíce? Baví mě, že tady skáčem flipy a jsem hrozně rád, že vidím tebe. Yes, dík. Tak pane, jak se vám líbí tahle kladina? Jo, líbí se. A jak vám to jde? Docela dobře. Taky si říkám. Jo. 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 Tak jo lidi, jdeme na tu autogramiádu na začátku, jak jsem slíbil. Mám tady připravený spoustu fixů, jo? Spoustu fixů. Tak jdeme na to. Kde jsou ty děti, no? Děcka! Tady, a už jak jsem se naučil frontflip. Takže jsi to zkoušel a pak to jednou dopadlo? Kvůli tvým videím, já jsem koukal na jedno tvý video a pak jsem skočil do postele a skočil jsem na nohy. To je na první pokus. To je nádhera. Zlobí dneska děti? Děti nezlobí, jsou velmi šikovní a kobliha. Kobliha. Tak teď jsme dali dětskám přestávku, protože to skákání je strašně dlouhý, takže v půlce mají 10 až 15 minut pauzu na jídlo, na svačinu a na pití. Samozřejmě napít se chodí během každého střídání, aby nebyli dehydratovaní a aby mohli pořádně skákat bomby. Třeba takhle, jo? Dobrý. A teď, lidi, pro vás mám kvíz a tady máme ceny, koukněte, šlajděte tam. A to rozdám teďkon s dětskám, tak jdeme na to, pojďte. Pravidla kvízu jsou velmi jednoduchý a to je fígl v tom, že já přečtu nejdřív celou otázku, ve chvíli, kdy to slyšíte, zvedáte ruku, pokud znáte odpověď správnou, pokud ji neznáte, tak se vůbec nehlašte, dobře? Proč se já bojím psů? Protože ti kousnu. Přesně tak. Co se říká parkouristovi, který dopadne na paty? Který si resnout. Správně. Proč ti všichni jakože hejtujou a pomluvají? Jako ne všichni, ale hodně lidí. Já vám chci něco říct tady k tomu, protože to, co já zažívám na internetu, tu šikanu internetovou, zažíváte i vy v reálném životě ve škole třeba nebo někde jinde. Je to šikana, jo? Musíte mít nastavenou hlavu tak, že to není váš problém, když s váma má někdo problém, ale je to jeho problém. Že si to nemusíte brát osobně, co vám kdo říká, protože vy za to nemůžete, že on s váma má problém. Neřešte ho, neberte si to osobně. Teďka si dáme soutěž v plenku. Okolo vás budou chodit trenéři. Když to bude dělat špatně, tak na vás zaklepe s tím, že končí. 3, 2, 1, začínáme. Skvěle držíš, super držíš, jen tak dál. Ty taky dobrý. Nesmíš mít lopatky vidět, musíš zvedat. Hele, lidi, tenhle borec ze mnou teď přišel, a co jsi mi řekl? Já jsem se narodil 22. listopadu. My máme narozky ve stejný den.
Není to úplně správný plenkuš, takže máš druhý místo a máme vítěze, protože to je kvalitní plenkuš. Tak, první místo vyhrálo tričko dle vlastního výběru. Takže doražte na workshop, mezi tím trénujte plenka, třeba taky vyhrajete na workshopu. Hodně štěstí. Máš radost? Mhm. Taky jsi to vydřel, 12 minut je hodně. Tak, prosím. A ještě jednou ti gratuluji, výdře, 12 minut. Jaký byly tvoje první pocity, když jsi si koupil tu Audinu? Poslouchejte, to bylo zajímavý. Mý první pocity bylo, že jsem nevěřil, že už jí mám. Znáte to takový, když se těšíte na dárek a pak ho máte? Jo. Takže pro mě byla Audina to samý, jako když se těšíte 5 let na jeden dárek a pak ho dostanete. Ten den jsem si ji vyzvedával třeba v 8 hodin ráno nebo v 9. A měl jsem hned potom naplánovaný natáčení, schůzky a tak. Všechno jsem zrušil, abych se mohl mazlit s Audinou. Takže jsem zkoušel, jaký má funkce, zkoušel jsem, jak jezdí a tak. Tak to bylo zajímavý. Prostě jsem všechno zrušil, abych se mohl věnovat Audině. Tak a teď závěrem bych teda chtěl říct, že vám přeju hodně štěstí v tréninku, co nejméně úrazu, ovšem bez úrazu není progres. Bez úrazu se nikam neposunem. Úrazy prostě jsou součástí parkouru, je to bohužel smutná pravda. I pád na hubu je pohyb dopředu a tím se myslí, že se zlepšíte tím pádem. Kontrolujte si překážky, to je důležitý. Vysoká tráva, musíte vždycky prohlédnout se ve vysoké trávě. Já doufám, že se vám workshop líbil. Ano! A uvidíme se společně na dalších akcích. Trénujte i mimo workshopy, mimo tábory, trénujte s kámošema. Uvidíme se na autogramiádě. Čau. Čau. Tak a tohle je závěr tohohle videa. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, budu moc rád. Co je důležité, tak na workshopy se můžete přihlásit i vy, a to na stránce tady.cz/workshopy. Máte to dole v popisku, máte to tady napsaný na obrazovce, takže se na vás těším, uvidíme se, vyfotíme se, společně zatrénujeme a užijeme si spoustu legrace. Taky si můžete najít nový parkourový kamarády, co víc si přát. Jezdíme po celé republice, takže když se kouknete na ty stránky, uvidíte, kdy jsme ve vašem městě. Já se s váma loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších videí. Čau.